educated example of intelligence. I'm considerably cool. Had bad days, offended people. Bermuda off stage, bitten down a steeple. Anyways, things change always. At the hotel, always. I'll be gone again in 4 days. Takže jsme v Praze na Letný při příležitosti Dne oslav Prahy a je tady skateboardový závod, který se jmenuje Stalin Skate Jam 2009. Je to celý sranda, kluci z Mystic Constructions, který to stavějí, sem přivezli bengy a udělali tady nějaký transfery, což jsou takový jakoby rohy, z který se skáče, takže pohoda. Studio, La Forest Gump, drop off your island taxi getaway. Trapped in the USA, my accent is my giveaway. I need a bag of green to make it go away. And this is another day in my life, and so I say, wait, how is this? I bet myself so sick, I wish I stayed asleep today. Yeah, I'm so human, yeah, yeah, it's okay. Yeah, yeah, for me to feel. Českou a slovenskou skateovou špičku. Byl tady Ondro Leskoviansky ze Slovenska, byl tady Lukáš Daněk, Tomáš Winter, Maxim Habanec, prostě a spousta dalších českých nejlepších jezdců. Je to určitě zajímavý tím, že je to na streetu a vlastně v tom streetu jsou daný jakoby skateparkové překážky jako bangy a skočky a podobně. Tak mě osobně teda nejvíc baví trojka, normálně prostě zítka na zemi, protože na tý se může člověk nejvíc vybavnout. Se líbí Real z 10 se zítkama, protože ten tam normálně není, ale je to taková streetová věc, která v Čechách moc není, velký závodový a tak, takže člověk se na to může zajezdit a natoučit si něco. Každý jede jednu jízdu, jsou skupiny po 3 lidech a potom se jede společný jam 3-minutový, takže to je paráda. Jo, jamy jsou nejlepší. Jakožto místo je centrem všech českých skejťáků a všichni se tu scházejí, tráví tady hodně volného času, dá se říct, že každý odpoledne a ty lidi, kteří sem chodí, jsou fakt kamarádi, kteří prostě jsou spolu, já nevím, dá se říct skoro 7 dní v týdnu, jako, takže je to takový svátek, se dá říct, jako pro lidi, co jezdí na skejtu v Čechách. Dneska sem přišlo
pár lidí, kteří tady koukají, vidím tady nějaký maminky s kočárkama, lidi na procházkách, tamhle lidi na kolech, je tady i bar, u kterého lidi sedí, je to taková pohoda, není to žádná vyhrocená atmosféra, je to dobrý. Zapršelo, takže výsledky musíme vyhlásit jenom z kvalifikačních semifinálových jízd, ale tři, co postupovali z kvalifikace rovnou do finále, tam už máme jasný pořadí a v těch kvalifikačních jízdách to se nám podařilo odjet, takže tam to vyhlásíme úplně perfektně, takže výsledky máme dobrý. Tak já bych si hlavně v rámci těchto oslav přál jednu jedinou věc, aby to tady co nejdýl zůstalo takový, jaký je, aby Letná se neměnila, aby tady ten park byl prostě pořád dál a dál, protože tady, když se sem přijete podívat, je opravdu hodně lidí, kteří se tu tím zabývají a užívají si to tady.